Jak už jsem vám včera slibovala, máme tady rozhovor s Václavem Jaklem z Chebu. Ano, je to, není to shoda jmen, je to bratr Ladislava Jakla z Rady pro rozhlasové a televizní vysílání. A povídali jsme si ale víceméně o Brexitu, o budoucnosti současnosti Evropské unie, o jejím možném pádu. A nebo o jejím nekonečném fungování. No a také samozřejmě i o dnešní společnosti a taky jsme to brali z pohledu regionu. Region je Cheb, prosím vás, je to kousek, je to příhraniční město a jak už jsem říkala minule, Václav Jakl byl právě v těch hodně zásadních letech předtím, než jsme vstoupili do Evropské unie, tady na přelomu milénia byl starostou města, poté vlastně místostarostou města za ODS, poté se přesunul k Svobodným, má to takovou zajímavou historii, ale to u vás teď nebudu obtěžovat. Václav Jakl je možná také zajímavý tím, že on, když byl starosta a zároveň byl také tehdy prezidentem, českým prezidentem, společným prezidentem Euregia Egrensis, což je vlastně takové vlastně sdružení měst a obcí, pohraničních obcí, částečně vlastně Bavorska, Horních Franků, myslím Oberpfalce taky, Durynská, kousek Durynska, do toho spadá Saska a na české straně Karlovarského a kousíček plzeňského kraje, tedy Tachovska. Prostě tak. Důležité bylo, že vlastně on byl tenkrát u těch základních věcí, u těch hlavně před tou dobou, než se vstupovalo do Unie a on vlastně tehdy naopak vítal, že se vstupuje, respektive viděl to jako pozitivum, že Evropská unie, že se vlastně přiblížíme západu a srovnáme naše země, ty východní, že se tehdy vlastně byl ten program FARE a tak. Ale to jenom tak krátce vlastně úvod. Ještě vlastně zajímavé, kdybyste se vlastně ptali, proč zrovna s Václavem Jaklem, jsem dělala rozhovor, Václav Jakl také mimo jiné tehdy za svého starostování udělil, ano, velmi kontroverzní i tehdy, respektive no spíš dneska hlavně, kontroverzní občanství Miloši Zemanovi, čestné občanství Chebu. On ho vlastně získal tehdy společně s Gerardem Schröderem, bylo to tehdy takové, že vlastně oba se pokusil dostat do Chebu, aby vlastně jako pozdvihl to slávu toho Egerlandu, no to jsem možná trošičku takhle přehnala, ale ano, tehdy to vlastně bylo velmi důležité gesto pro to, aby to město vlastně, které má bohatou česko-německou budoucnost, bohužel musím říct i velice problematickou, dá se říct trošičku i až do dneška, to sahá stále asi vždycky bude, tak tehdy toto byl takový výrazný čin. Ano, možná ještě o tom budeme mluvit někdy v budoucnu. Každopádně dneska jsme mluvili, nebo respektive dnešní rozhovor, který vám dnes přináším, tak je především právě o Brexitu. Jak to vlastně dnes vidí člověk, který byl poměrně nadšený Evropskou unii a postupně realisticky, nechci říct ani přímo změnil názor, ale spíše vlastně jeho názor odráží změny, které se udály v Evropské unii, ale i v celkové společnosti. Teď aktuálně o té situaci kolem Brexitu. Jak moc se to změnilo třeba od té doby, kdy jsme spolu mluvili, vlastně od Vánoc řekněme? No a teď přišla pozitivní zpráva, kterou jsme uvítali. Vzpomínám si, když jsme tady hovořili spolu naposledy, tady stál vánoční stromek a já už jsem tehdy vyslovil určitou pochybnost, že ta vyjednávání mezi Velkou Británií a Evropskou unií nepůjdou hladce, protože už tehdy bylo podezření, že paní premiérka Mayová, že nebude příliš usilovat, nebo že není na té straně přesvědčená o správnosti Brexitu. A dneska se o tom už mluví otevřeně, že ta vyjednávání nebyla v pořádku, ale nechtěl bych jí úplně toto dávat za vinu. Ten důvod je jiný. Myslím si, že to, že zkrachovalo vyjednávání, nebo se nedaří, tak je hlavně vinou Evropské unie. A to hlavně ze dvou důvodů. Evropská unie nemá zájem na tom, aby Velká Británie vyšla z toho odpoutání se od této byrokratické struktury vítězně, dá se říct, nebo s nějakými pozitivními výsledky. Je to i
určité, mělo by to být určité varování pro ostatní země, ostatní státy Evropské unie, aby nenásledovali příkladu Velké Británie, tak tam bylo celkem pochopitelné, že Evropská unie si postaví hlavu a ta vyjednávání bude stavět tak, aby byla pro Velkou Británii nepřijatelná. A možná u paní premiérky Mayové to mohla být dobrá snaha, ale nepochopila právě tuto pozici Evropské unie a myslela si, že to vyjednávání bude o skutečném vyjednávání o podmínkách, ale to si myslím, že byl hrubý omyl. Abych tedy odpověděl na otázku, tak možná bych ještě zopakoval to, že my jsme Brexit všeli nové hlasování o vystoupení Velké Británie z Evropské unie přivítali, protože si myslíme, že Evropská unie není uskupení, které by bylo v pořádku. Vidíme tam velikou absenci demokracie, prakticky byrokratické struktury rozhodují o tom, co se děje a některé výstupy, některá nařízení, která se promítají do právních řádů jednotlivých zemí, jsou závazná, tak jsou až tak absurdní, nepochopitelné. A vlastně státy si pomalu uvědomují některé, že ztrácejí vlastní identitu rozhodování o svých záležitostech. A ten příklad Velké Británie tak jim dodává naději. To bych řekl, že je veliký význam nejen pro samou Velkou Británii rozhodovat si o svých věcech, ale i pro ostatní země Evropské unie, které vidí Velkou Británii jako příklad. Jako příklad, že tu svobodu vybojujeme zpátky. Jak vnímáte, když se nebo odkud berete informace? Odkud berete hlavně informace o tom, co se děje teďko teda ve Velké Británii nebo vůbec kolem Brexitu? Berete je z mainstreamových médií, předpokládám asi částečně, a kde si doplňujete, abyste získal další jako informace? Tak to je správná otázka a taky je dobré se nad tím zamyslet. Mainstreamová média prakticky nesledují. To člověk se koukne na Českou televizi a neudělá se mu z toho dobře. Informace beru z internetu, z různých zdrojů, je jich spousta, některá jsou zpochybňována a někdy mám dojem, že se hovoří o takzvaných fake news a že ty pravdivé informace, které máme možnost slyšet, tak jsou nelibosti oficiálních představitelů Evropské unie i jednotlivých zemí, členských zemí Evropské unie, tak jsou pravdivé informace zpochybňovány a je to to, co jsme vlastně zažili za socialismu, už je jenom jedna pravda, jenom jeden směr, který je správný, který je pravdivý a kdokoliv řekne něco, co se trochu odchyluje, tak je nálepkován, napadán, případně označován za Putinova agenta, to bývá velmi často, a za xenofoba, pokud hájí svůj národ, pokud se vyjadřuje ve prospěch svého národa, projeví se jako vlastenec, tak ten člověk má problém. No ale odpověď na otázku je z různých zdrojů převážně super. Je to celé založeno na takzvané politické korektnosti, což je takový možná trošku zaobalený výraz pro, dá se to říct přesněji a jasněji, že to je buď polopravdy nebo lži. Pokud se tyto lži a polopravdy berou jako za základ a za to správné, tak to je vlastně ta politická korektnost. A pokud se někdo odchýlí od toho, co má říkat, co je správné, tak je problém. A je to vidět i na konkrétních příkladech. Máme řadu známých, kteří žijí třeba v sousedním Německu nebo tam pracují a říkají otevřeně už, že lidi mají dneska problém se projevovat, říkat to, co si myslí, protože jim hrozí sankce. Nejsou to ty sankce, jako bývalo kdysi za raného socialismu, že lidi byli zavíráni, to tak úplně ne, ale lidi jsou trestáni. Je na to řada způsobů, jak takové lidi, kteří si neuvědomují tu správnou v uvozovkách pravdu, jak tyto lidi potrestat, jak je umlčet. Je to třeba ztráta zaměstnání nebo možnost publikovat. Ono to přechází do České republiky,
kdy je zakázáno některým kapelám i hrát, protože se nelíbí způsob nebo to, co vyjadřují, to, co zpívají. A mě to připomíná, a to asi tady musím říct, pamatujeme dobu toho začínajícího socialismu, asi jsme v něm prožili velkou část života. A pamatuji, jak můj starší bratr hrál v kapele a tehdy fungovaly takzvané přehrávky, se tomu říkalo, a všichni ty členové kapely chodili ke zkušební komisi a té zkoušela nikoli z hudby, ale z politických názorů. A pokud se neprojevili dostatečně lojální k tehdejšímu socialistickému režimu, tak ta kapela nesměla hrát a zpívat. A dneska se to děje v trošku jiné míře, ale už se takové, už jsme o takových věcech slyšeli, že tato kapela nebo jiná, že nesměla tam vystoupit, že se rozhodl starosta, že není úplně dostatečně v souladu s tím mainstreamem, se zmínila s těmi správnými názory. A toto už připomíná to, co tady bývalo tehdy v té době totalit. Tak jako kdyby se nám to vracelo tentokrát, ale tehdy to bylo podporováno ze Sovětského svazu, ale dneska to vidíme, že je to podporováno z Bruselu a z Evropské unie. Uh-huh. Jak si vysvětlujete, že třeba u příkladů České televize vidím hodně neobjektivity, co se týče Bruselu, podobně vlastně jako teďko BBC, ta je teďko vyšetřovaná kolem podjatosti, kolem Bruselu, teda kolem Brexitu. A mně přijde, že česká média taky, teď když jsem se dívala třeba jenom, jak informujou o tom, že o Borisi Johnsonovi a o všech vlastně jeho krocích, který jsou v tuhle chvíli jediný, možný, absurdní, ale jinak se prostě nedá jednat s Evropskou unií, takže asi evidentně, ale vlastně nikdy nevidím rozhovory třeba s brexitářema v českých médiích. V britských aspoň nějaký jsou, ale českých ne, česká média si nevybírají. Čím si to vysvětlujete, že česká média vlastně jednají ve prospěch Evropské unie a v neprospěch Brexitu? Já tady asi bych se vrátil ještě k něčemu podstatnějšímu, nebo podstatnému, k té podstatě, co si možná někteří lidé příliš neuvědomují a neuvědomí si to ti, co tady postávají na náměstí a připomínají si výročí sametové revoluce a neuvědomují si, jak tomu tehdy došlo. Faktem je, že my jsme si to taky dlouho neuvědomovali, že jsme ty informace neměli a moc jsme nevěnovali pozornost tomu, že vlastně tady došlo k souboji komunistů s komunisty. To je docela taková hodně zajímavá věc a ti, co dneska hájí nebo oslavují výročí, které nám přineslo svobodu, samozřejmě změnili se tady poměry, bylo to tady jinak, bylo to tady hodně upjaté, nesměli jsme cestovat, spousta nevýhod samozřejmě, ale tehdy, tak jak jsem někde četl, přesně ta čísla neřeknu, ale z nějakých, asi nebudu uvádět čísla, řádově 250 chartistů, těch, kteří podepsali chartu, kterou jsem také tehdy četl, a tak z těch byly možná dvě třetiny, říkám to možná přesně, to se omlouvám, ale byli komunisti. Tak to jenom dokládá, že v té době šlo o boj reformních komunistů, ty, kteří chtěli změny, a těch konzervativních, těch reformní prohráli, odešli, řada z nich odešla do ciziny. A teď dochází k situaci, kdy ti, co odešli do ciziny, tak se s velkou slávou po listopadu 89 vrátili. A teď vlastně drží v rukách to, co se tady děje, a to souvisí i s tou Českou televizí. Oni ovládli Českou televizi, už je to pár let, kdy si poslanec Ruml vzal spacák a od té doby vlastně tam vládne tady ta skupina, ať je nazveme sluníčkáři, nebo praští kavárníci, nebo lepší lidé, různým způsobem se to dá vyjádřit, ale ti ovládají Českou televizi. A Česká televize žije z dotací, platíme na ní všichni podle zákona, ačkoliv se třeba na ní nedíváme, zákon toto nerozlišuje, a i když si Českou televizi nepustím nikdy, nijak,
tak přesto musím platit. A když ne, tak mi přijde papír a mám z toho sankce. Takže tam obrovská skupina lidí, já nevím přesně kolik zaměstnanců, je to v tisících, možná 3, možná 5 tisíc, teď bych hádal, ale je to řádově takto. A všichni tito lidé žijou z našich poplatků, z poplatků České televize. A samozřejmě ti lidé mají zájem, aby to tak dál pokračovalo a ta vazba na Evropskou unii, je tam silná propagace Evropské unie. A řadí se tito lidé k těm, co jsem tady zažil i na tom náměstí, nebudu pána jmenovat. Stával tady každý rok a ten říkal, a na tom jsme se neshodli, pak jsme se i kvůli tomu rozešli, že my jako národ nejsme schopni se o svoje věci postarat sami, že nejlépe se o to postará Brusel. A to jsou pro mě věci nepřijatelné, toto si myslím, že není možné, aby někdo cizí o někom rozhodoval. Může být chytrej, jak chce, může to myslet dobře, ale tohleto je pro mě nepřijatelné. Jedna nová velká říše v Evropě, nejlépe ještě podpořena, jak to někdo říkal na Facebooku, těmi africkými geny, a tady to by měla být budoucnost Evropy. A když bych se vrátil k Brexitu, tady se mi to nabídlo, tak proto vidíme šanci, že tyto myšlenky, které jsou staré, už předválečné, takže že se nenaplní a zatím všechno směřuje k tomu, že to tak bude. Doufejme, že Británie nám ukáže, že je možné žít bez Evropské unie, bez této byrokratické struktury, která má nevolené orgány, které o nás rozhodují a přináší nám spoustu zbytečných povinností. Jak dlouho myslíte, že Evropská unie ještě bude fungovat? Teďko nemluvím asi o Chexitu přímo. Můžete buď jestli myslíte si, že bude Chexit, a další vlastně na to navazující otázka je, jak dlouho myslíte, že bude fungovat? I Římská říše jednoho dne zanikla, Rakousko-Uhersko taky, takže je vidět, že vždycky jednou to zanikne, nemluví o Sovětském svazu, takže, ale samozřejmě může to být v řádu desítek let nebo stovek, ale kdy myslíte, že to bude? Mně napadla zase jedna myšlenka, špatně se odpovídá na tuto otázku. My doufáme, že to bude, ono to být nemusí. Ten tlak na to, aby se vybudovala jednotná Evropa, jednotný evropský národ, ten je obrovský, a když se s někým bavím a někdo se ptá, a proč to tak je a kdo to chce, tak a krutíme hlavou, přece to není možné, když to vede k zániku národů, národních států, tak přemýšlíme, čím to je řízeno, kdo o tom rozhoduje, protože to vypadá, že to nejsou ani státy, že to má pozadí někde jinde, že to mohou být velké korporace, že to mohou být lidé, kteří nejsou úplně vidět, kteří pochopitelně nejsou voleni nikým, ale mají peníze, táhají za nitky. Takže tady bych chtěl být optimistou, že dojde k rozpadu Evropské unie. Je tam tolik prvků, které tomu naznačují, že ti, co řídí dneska Evropskou unii, Evropská komise, že už jsou tak zahleděni do sebe a že si myslí, že si můžou dovolit všechno a že to pak nakonec ti lidi namíchne tolik, že to nepůjde. Já jsem se trošku usmál při té otázce, protože jste zmínila Římskou říši. Já jsem nedávno četl takové velmi pěkné pojednání s čísly o vlivu klimatu na vůbec lidskou kulturu nebo na lidské společenství na Zemi. A tam byla jedna poznámka, že do určité míry zánik Římské říše způsobilo globální ochlazování, protože přimělo národy žijící v Evropě, hlavně Germány, kteří museli se dát na jih, a další národy, kteří žili v relativně dobrém podnebí, protože to bylo tehleji za Římské říše, a to velké ochlazení tak způsobilo velký pohyb lidí a to mělo za následek právě i ty problémy s Římskou říší. Tím chci říct, že to podnebí, které
které na nás působí, tak si nezpůsobili tehdy Římani svojí průmyslovou výrobou ani těžbou. To asi je srozumitelné nebo nespochybnitelné. A to, že to podnebí je řízeno někým úplně jiným než lidmi, to je taky zřejmé. Samozřejmě, že hraje roli slunce, jsou tam nějaké cykly, které jsou i třeba 1500 let. A my jako lidé máme velmi napatrný vliv na to, co se podnebí děje. Ona se přeceňuje, podle mě, i význam kysličníku uhličitého nebo skleníkových plynů. Ty názory vědců jsou často protichůdné a já se přikláním k tomu, že kysličník uhličitý není příčinou oteplování, ale důsledkem. Když se otepluje někde prostředí, tak se uvolňuje víc kysličníku uhličitého. Takže to může být všechno jinak, než se dneska říká. Ale je z toho dobrý biznis, samozřejmě. Hodně lidí se tím živí, tak proč by tuto myšlenku nepodporovali? Mimochodem, hokejkový Graf, který autor vymyslel, tak nedávno psali, že proběhlo asi po 10 letech rozhodnutí soudu, že autor nemá nárok na odměnu nebo na, aby mu zaplatil ten člověk, kterého žaloval, protože odmítl dát podklady soudu a soud na základě toho mu ten nárok nepřiznal. A on ty podklady nedal, protože ten celý graf byl falšovaný a byl sestaven, aby podpořil tu myšlenku globálního oteplování. Ale není to pravda. A teď mi ještě teda řekněte, že by se vrátila ještě malinko k tomu Brexitu, tak jak jste prožíval tenkrát to referendum a ten výsledek referenda? Já to opakuju, protože minule jsme to špatně natočili. No, bylo pár rozhodnutí ve světové politice, která nám zlepšila náladu, velmi nám zlepšila náladu, protože člověk už někdy se dostává do stavu, že si říká, že ten trend je nezvratitelný, že skutečně dojde k tomu novému světovému pořádku, jak se mluvilo v těch spekulativních teoriích. Dneska už je moc nevyvracím, už jim začínáme věřit, že skutečně takto se to děje. Takže když dopadly volby v Rakousku, kde měli lidi rozum, i když nedopadli úplně na 100% tak, jak bychom si představovali, dopadly volby ve Itálii, kdy ty strany, řekl bych, euroskeptické, možná by přesněji se mělo říct eurorealistické, protože si uvědomí realitu Evropské unie, tak vedle těchto zpráv třeba i zvolení Donalda Trumpa prezidentem, tak samozřejmě jsme přivítali i zprávu, informaci o hlasování Britů o vystoupení z Evropské unie. Přiznám se, že jsme to nečekali, protože tak, jak probíhá z médií, jak probíhají průzkumy, tak ty jsou samozřejmě neobjektivní a vyjadřují spíš přání těch, kdo ty průzkumy provádí a kdo je vysílají, kdo je zadají. Tak jsme z toho byli velmi překvapeni, pozitivně překvapeni, protože pro nás, jak jsem říkal, je vystoupení Velké Británie z Evropské unie signálem, že to jde a že se může vrátit rozhodování do rukou lidí v jejich zemi. A doufáme, že to dopadne. Teď zase ta poslední informace, že britská královna podpořila návrh vlády, že se má dojít přerušení parlamentu britského, jednání parlamentu, a tím se dostalo vystoupení Británie z Evropské unie zase o kus dál. Zdá se, že už nevratně a že by i bez dohody Británie mohla vystoupit. Samozřejmě opozice
se velmi rozčiluje, vyjednává si audienci u královny. Je otázka ještě, jak to všechno dopadne, ale byla by to velká blamáž, protože o tom se jedná už velmi dlouho a v podstatě se tady nerespektuje rozhodnutí Britů, tak jak rozhodli regulérně. Všechny ty kroky jsou regulérní a já jsem i od příslušníka opozice, Corbyna, myslím, se jmenuje, tak ten řekl něco ve smyslu, že tady došlo, teď ten výraz, jaký použil, k nestandardním krokům v souvislosti s ústavou. On neřekl, že ústava byla porušena. On jenom vyjádřil svůj názor, že se mu nelíbí to, k čemu došlo. A toto mi připomíná i jinou, malinko odbočím ještě jenom velmi krátce, když nedávno u nás aktivisté, kteří jsou silně proti proevropští, kteří si dovolí nadávat na prezidenta prostě vulgárně, vyjadřují se, že si přejí o smrt a takové věci pro mě neuvěřitelné, neslýchané, tak oni zorganizují pochod a na závěr pochodu roztrhají naši ústavu na protest proti našemu prezidentovi. Tak to si myslím, že jsou to právě ty tendence, které jsou vnímány pozitivně ze strany Evropské unie. Pozitivně, protože Evropská unie si nepřeje, aby fungovaly státy jako státy. A proto tady tyto iniciativy, my tomu říkáme majdanizace politiky, protože máme příklad, k čemu proběhlo na Ukrajině, k čemu proběhlo v jiných zemích. No a to mimochodem mi připomíná, když jsem před chvilkou zmínil i to Rakousko, i dneska tu Itálii, tak jsou cesty, jak ty nepohodlné vlády z vlády odstranit. Ale otázka je, jestli to je prozíravé, protože ty lidi se mohou pak ještě víc naštvat a ten výsledek v příštích volbách třeba v Itálii může být ještě daleko pozitivnější pro to, co tam dosud probíhalo. Tak je to situace složitá, doufejme, že to dobře dopadne. Ještě člověk by neměl ztrácet úplně optimismus. Takže váš tip pro letošní Halloween bude, že to bude poslední den, že čarodejnice má oslaví? Moji známí brexitáři už mají kostýmy připravený na Halloween a že se budou loučit s Evropskou unií a taky připravují nějaký čertovský. Tam bych tomu věřil. V Británii ano, to bych i věřil, protože už se to natovuje příliš dlouho a lidi jsou nespokojení. Oni, Britové, mají velký smysl pro demokracii a tento natahování toho problému už se přestalo líbit i těm lidem, kteří pro Brexit nebyli, protože si uvědomují, že tohle to přece nemá s demokracií moc společného. Tak já věřím, že toto přesvědčí i některé další, že to nebude tak úplně těsné, jako to bylo při tom vlastním hlasování, kde probíhala určitě veliká masáž a reklama, o co všechno se přijde a co nebude a jaký bude problém. Já jsem se tam někde dočetl, že i my budeme mít problémy, protože ta zdravotní sestra česká, která pracuje v Británii, pak po Brexitu nebude se moc vrátit zpátky do práce v Británii. To je možná pravda, ale to jsou detaily. To jsou detaily, kterými se nedá zpochybnit to, že lidi získají právo rozhodovat o sobě sami, že budou svobodní a tohle to je podstatný. A to ty technické věci, drobnosti určitě nějaké budou. A vzpomeňme si, když se dělilo Československo, tak se předpovídali v rádiu, jaké budou fronty na hranicích, jak bude problém v tohle, jak se nebude moc cestovat, jak tolik strašení. A problém bylo to relativně v klidu. Oni se ty věci vyřeší i třeba za pochodu. Ale my jsme obě země chtěli ten problém řešit, když to tady minimálně jedna strana ten problém řešit schválně nechce, že? No, tam to bylo malinko jinak. Ta iniciativa byla ze slovenské strany. Slováci chtěli velmi silně. Ono to souvisí i s historií Slovensko jako národ, kdy vzniklo, kdy se počítá. A my jsme to brali tak jako neutrálně. Nám to tak bylo skoro jedno. A spíš jsme to brali dobře, jestliže chtějí, tak jim to umožněme. Oni si to národní obrození neprodělali, my jsme si ho prodělali před stovkami let a máme to za sebou a teď už tu potřebu necítíme a oni ji cítí, tak ať si to udělají.
Ale faktem je, že to bylo v souladu i představitelů tehdejších a dohodli se. A je to je přesně ten rozdíl, v tom zase máte pravdu, že tam byla shoda ten stát rozdělit pokud možno bez nějakých následků, protože to byla měna, to byly státní symboly a proběhlo to a může se to brát za příklad, asi se to bere i ve světě za příklad, že dva státy se mohou rozdělit. Státy, ne federace, ale přímo státy. Dvě části, dva národy v jednom státě, že se můžou takhle oddělit bez nějakého krveprolití, bez nějakých těžkých zásahů, dopadů ekonomických. Vy jste zmínil ještě to národní obrození. Myslíte si, že nás Evropská unie nějakou dobu ještě nechá, aby jsme děti ve školách učili o národním obrození? Nebo je to moc patriotistický, nacistický, není? Já myslím, že dneska vadí už slovo národ. Ono vadí už takové věci, že už si říkám, jestli nejsem na tom světě už moc dlouho, protože už to zažívám tolik, co pro mě nepředstavitelné. Když už vadí slovo žena, matka, otec nebo národ, kdy lidi jsou stíháni za to, když má vlaječku, když se drží otec, matka uprostřed dvě děti, tak tohle to může být provokace pro někoho, protože to je symbol rodiny. Takže to už jsou věci tak absurdní, pohlaví, to já nemám slov, já nejsem věřící, abych z pohledu církve nebo náboženství se díval na tyto záležitosti, ale přijde mi to neskutečné, celá ta agenda LGBT, já to vidím jako obrovské neštěstí, kdy rozumím tomu, že když je někdo handicapovaný nebo patří k menšině, že součástí demokracie je nepotlačovat, neutlačovat menšiny. To nejde. Nemůže většina v některých zásadních věcech utlačit menšinu, protože člověk má nějakou důstojnost a musí nějak žít. Ale aby se z nějakých odchylek dělala přednost a vyvyšovali se, a aby se člověk styděl za to, že je běloch třeba, nebo ještě muž. To už je na hlavu. Ale ještě hlavně heterosexuální. Heterosexuální muž a ještě běloch, tak to je dneska člověk, aby se styděl, protože to nezapadá do té politické korektnosti a aby se odstraňovaly pomníky, protože to byly běloši a takové věci se děly. To, co si říkám, jestli vůbec to je pravda a jestli ten internet nelže, protože to už jsou věci nad moje chápání. To je prosím vás všechno. Já ještě jednou děkuji Václavu Jaklovi a těším se na další nějaké zajímavé náměty, s kým mám dělat rozhovor. Už mám samozřejmě nějaký seznam, takže samozřejmě rozhovory budou. Mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna.